My lady. Tak já jsem čekal, že třeba během tvého fantastického vystoupení někdo zatleská nebo zakřičí, projeví souhlasnou emoci. A já mám pocit, že ty lidi byli úplně skoprnělí. Úplně byli jako v tranzu. A zároveň si poprvé v historii vůbec podle mě všech televizních soutěží, opravdu ale na světě, si zaspívala poprvé píseň, který rozuměli jako všechny národy světa rozuměli každému slovu. Co se týče textu, tak to bylo nejsrozumitelnější ze všech. Gratuluju. Ďakujem. No a jako jsme trápili Tomáše žábou, tak musíme i tebe. Takže Palo Habera bude první, kdo tebe hodnotit. Patricia, sorry, ja som sa mal postaviť už minule, lebo som si to pozrel znovu na internete, tvoje vystúpenie, a bolo absolútne na standing ovation, takže pardon, že som sa nepostavil. Ja som bol rozhodnutý dneska, že aj keď zaspieva zle, tak sa postavím. Ďakujem. Čiže to bolo ešte aj za minule, dobre? Len aby si vedela? Nie, spievala výborne. To chcem práve povedať k tomu dnešnému vystúpeniu, že u teba je vlastne úplne jedno, či túto súťaž vyhráš alebo nevyhráš. Sice aj peniaze sú dobrá vec, ale pre mňa si najlepšie spievajúca osoba v tejto súťaži a podľa mňa ešte možno na dlho súťaží dopredu, ktoré budem vidieť niekedy. Spievaš fantasticky, držím ti palce. Tomáško má dneska smolu, ale Tomáš tiež možno niekedy niečo dosiahne, ale ty si fakt už veľká speváčka. Ďakujem. My sa tu teraz budeme tak opakovať a budeme ti také ódy tuto skladať, ale ty máš dostatočne triezve vyžarovanie na to, že to zvládneš, ale ja v tom chcem pokračovať, pretože toto bol pre mňa asi najväčší hudobný zážitok v tejto súťaži vôbec. Mne sa to páčilo najviac zo všetkých tvojich vystúpení. Možno preto, že som konečne rozumela textu, ale aj preto, že to malo úžasnú energiu a ešte si to spievala aj s tým ventilátorom, to ako keby si na bicykli musela spievať, si to zvládla všetko. Jednoducho, ty spievaš, Patricia, tak, že odborníci tu v zákulisí hýkajú a hovoria, že to je ako štúdiová nahrávka a my laici len tak cítime, že je to nesmierne výnimočné. Ďakujem veľmi pekne za tento zážitok. Ďakujem. Přichází Kat Troška. Ano, Patrice, ty jsi zjevení. Pardon, on je taký pusikat. Ne, Patricie je zjevení a jestli se říká, že někdo, nebo jestli existují andělé a zpívají, tak zpívají jako ty. Ty jsi opravdu andělské zjevení, i jak jsi tady stála, jak je vlády, ty jsi vypadala jak Madonna, opravdu jak nebeská bytost, která se sem snesla, nás tady všechny oblažila, ani jsme nemohli dýchat, já měl slzy ve očích. No. A zase si odplula sen. Prostě já tě miluju. A co tě říkal už tenkrát. Jsi můj kůň. No to vypadá jako nespravedlivě, ale já jsem před tvým konkurentem Tomášem tady klečel. A teďka před tebou stojím, což vlastně nějak to neodráží moje hodnocení vašich výkonů, ale že jsi prostě vyšší, no, takže už jenom stojím, jo, ale taky bych si jako kleknul symbolicky. Kluci, Mr. GS? Já musím, jak samozřejmě nebudem o tom vůbec mluvit, jak je to skvělý, ale já vím, že sebechvála asi není na místě, ale musím říct, že to byl jeden z mých nejlepších textů, jako. Já ještě, bylo to krásný, krásně zpíváš, krásně vypadáš, teď jsi zpívala a já jsem si připadal, když ty si zpívala, že jsem najednou krásnej, zmizela mi pomerančová kůže, narostly mi nechty, zuby se mi spravily, fakt, měla bys mi zpívat častěji, abych měl takový pocit, že jsem hezký.